pastorační středisko při biskupství česko Za podpory spolku Most České Budějovice vám nabízí v rámci Roku rodin pokračování čtení z třetí kapitoly Exhortace Amoris Leticia. Rodina v církevních dokumentech Druhý vatikánský koncil se v pastorální konstituci Gaudium et Spes Věnoval povznesení důstojnosti manželství a rodiny. Manželství definuje jako společenství života a lásky. Lásku činí středem rodiny a zároveň ukazuje pravdu o této lásce tváří v tvář různým formám jejího umenšování, které jsou přítomné v současné kultuře. Pravá láska mezi mužem a ženou předpokládá vzájemné sebedarování. Obsahuje a integruje dimenzi pohlavnosti a afektivnosti, tak jak to odpovídá božímu záměru. Kromě toho zdůrazňuje zakořenění manželů v Kristu. Kristus pán vychází k křesťanským manželům vstříc ve svátosti manželství a zůstává s nimi. Vtělením na sebe bere lidskou lásku očišťuje ji, uvádí ji do plnosti a spolu se svým duchem daruje manželům i schopnost, aby ji mohli žít a nechat celý svůj život prostupovat vírou, nadějí a láskou. Tímto způsobem jsou manželé jako zasvěcení a prostřednictvím milosti jim vlastní budují Kristovo tělo a vytvářejí domácí církev. Proto, aby církev mohla plně pochopit své vlastní tajemství, hledí na křesťanskou rodinu, která ho projevuje rizím způsobem. Potom blahoslavený Pavel VI. ve šlépě jejich druhého vatikánského koncilu prohloubil nauku o manželství a o rodině. Zvláště encyklikou Humáné víte, jasně vysvětlil niterné spojení mezi manželskou láskou, a rozením života. Manželská láska žádá od manželů vědomí, že jsou povoláni k odpovědnému rodičovství, na něž se dnes právem klade zvláštní důraz a jež je nutno též přesně chápat. Odpovědné rodičovství v sobě tedy zahrnuje, že manželé plně uznávají vlastní povinnosti k Bohu, k sobě, k rodině a ke společnosti, v pravé hierarchii hodnot. V apoštolské exhortaci Evangelii Nunciandi zdůraznil Pavel VI vztah mezi rodinou a církví. Svatý Jan Pavel II věnoval rodině zvláštní pozornost ve svých katechezích o lidské lásce v dopise rodinám a především v apoštolské exhortaci Familiaris Consortio. V těchto dokumentech papež označil rodinu jako cestu církve. Nabídl celostní pohled na povolání muže a ženy k lásce a vytyčil základní linie pro pastorací rodiny i pro přítomnost rodiny ve společnosti. Zvláště, když pojednával o manželské lásce, popsal způsob, jímž manželé ve své zájemné lásce dostávají dar Kristova ducha, a žijí své povolání ke svatosti. Benedikt XVI. se v encyklice Deus Caritas Est vrátil k tématu pravdy o lásce mezi mužem a ženou, která získává své plné světlo pouze v pohledu na lásku ukřižovaného Krista. Zdůrazňuje, že manželství založené na výlučné a definitivní lásce se stává ikonou vztahu Boha k jeho lidu. Opačně platí, že způsob, jakým miluje Bůh, se stává mírou lidské lásky. Kromě toho encyklika Caritas in Veritate ozřejmuje důležitost lásky jako principu života a společnosti a jako oblasti, kde se člověk učí zakoušet obecné dobro. Svátost manželství Písmo a tradice nám otevírají přístup k poznání trojice, v něm se ukazují znaky rodiny. Rodina je obrazem Boha, který je společenstvím osob. Otcův hlas při označuje Ježíše jako svého milovaného syna a v této lásce je nám dáno, abychom poznali ducha svatého. Ježíš, který v sobě všechno smířil a spasil člověka od hříchu, nejen navrátil manželství a rodině její původní podobu, ale také pozvedl manželství na svátostné znamení své lásky k církvi. V rodině, kterou schromáždil Kristus, se vrací obraz a podobnost s nejsvětější trojicí. Tajemství z něho stryská každá pravá láska od Krista skrze církev získává manželství a rodina milost Ducha Svatého, aby svědčila o evangeliu Boží lásky. Svátost manželství není sociální konvence, prázdný obřad či pouhé vnější znamení závazku. Svátost je dar, který manželé posvěcuje a dává jim spásu, protože dík svátostnému charakteru svého manželství se muž a žena spojují nejhlubším způsobem a nerozlučně. Svátostné znamení dělá z jejich vzájemné sounáležitosti obraz Kristova vztahu k církvi. Manželé jsou proto pro církev stálou připomínkou toho, co se událo na kříži. Jsou pro sebe navzájem a pro své děti svědky spásy, na které se podílejí prostřednictvím svátosti. Manželství je povolání, nakolik je odpovědí na specifické pozvání žít manželskou lásku jako nedokonalé znamení lásky Krista a církve. Rozhodnutí uzavřít sňatek a založit rodinu proto musí být plodem rozlišení vlastního povolání. Vzájemný dar konstitutivní pro svátostné manželství, je zakořeněn v milosti křtu, jim se v církvi ustanovuje základní smlouva každého člověka s Kristem. Vzájemným přijetím a Kristovou milostí si snoubenci slibují naprostý dar, věrnost a otevřenost životu. A jako konstitutivní prvky manželství uznávají ty dary, které jim Bůh nabízí. A sice tím, že seriózně v jeho jménu a před církví přijímají svůj vzájemný závazek. Pak je ve víře možné přijímat dobra manželství jako závazky, které jsou přijatelnější díky pomoci svátostné milosti. Pohled církve proto směřuje na manžele jako srdce celé rodiny, jež sama také obrací svůj pohled k Ježíšovi. Svátost není nějaká věc nebo síla, protože sám Kristus vychází vstříc věřícím manželům svátostí manželství, zůstává s nimi a dává jim sílu následovat ho a brát na sebe svůj kříž, povstávat ze svých pádů, vzájemně si odpouštět, nést břemena jeden druhého. Křesťanské manželství je znamením které nejenom indikuje, nakolik si Kristus zamiloval svoji církev ve smlouvě spečetěné na kříži, ale zároveň zpřítomňuje tuto lásku ve společenství manželů. Svým spojením v jediném těle reprezentují snětek Božího Syna s lidskou přirozeností. Proto v radostech jejich lásky a jejich rodinného života jim Kristus uděluje už zde na zemi, aby předem okoušeli svatební hostinu Beránka. Třeba, že analogie mezi manželským párem a vztahem Krista a církve je nedokonalá, pobízí k prozbě za to, aby pán vléval do manželských vztahů svoji lásku. Pohlavní spojení lidsky prožívané a svátostně posvěcené je pro manželé cestou růstu v životě milosti. Je to snubní tajemství. Hodnota tělesného sjednocení je vyjádřeno slovy souhlasu, kterým se manželé vzájemně přijímají a odevzdávají, aby spolu sdíleli celý život. Tato slova udělují smysl pohlavnosti a osvobozují ji z jakékoliv dvojakosti. Nicméně, celý společný život manželů, celá síť vztahů, které spřádají mezi sebou, se svými dětmi a se světem, bude prosycena a spevněna svátostnou milostí, která plyne z tajemství v tělení a velikonoc, kde Bůh vyjádřil veškerou svoji lásku k lidstvu a vnitřně se s ním spojil. Nikdy nebudou osamoceni se svými silami, Až budou čelit výzvám, před nimiž stanou. Jsou povoláni odpovědět na boží dar svým závazkem, svojí kreativitou, svojí rezistencí a každodenním bojem, ale mohou neustále prosit ducha, který jejich svazek posvětil, aby se obdržená milost projevila v každé nové situaci znovu. Líbil se vám tento podcast? Staňte se odběrateli a sdílejte ho se svými přáteli. Jak nám dál můžete pomoct i vy, najdete na webu podpořtenás.online. Za jakýkoliv dar z vaší strany vřele děkujeme. Líbil se vám tento podcast? Staňte se odběrateli a sdílejte ho se svými přáteli. Jak nám dál můžete pomoct i vy, najdete na webu podpořtenás.online. Za jakýkoliv dar z vaší strany vřele děkujeme.